to je boží. Ahoj kys. Já jsem Babonovo a omlouvám se, že se vám neukážu takhle, ale bude takový menší problém, že teďka jdem vejšlap na Sněžku, takže to bude trošičku oddechanější, protože jdem do toho zasraného kopce. Srať za prostý slovo, to možná vypípnu, možná ne, to ještě nevím. No jasně, jo, jasně, natočí mě. Jujky, jsem zakryla kameru. Omlouvám se, že to tak drncá, ale opravdu nejde mi to moc dobře do toho kopce. Nemám moc dobrou stabilitu, bolí mě ruce a moc jsem se nevyspala. Ahoj Marku, chceš být na YouTube? Ne. Tak nic, tak tě tam nedáme. Tě vymažem z toho videa a upravíme to. Nevymažem, nebojte. No, bude to na videu, takže pohodě. Když tam nebude mít zvyk. Tak se neotáčej. Nebo jdi za mnou, protože já teda... Je to děsný. Ju. Tady je krásný potuček. Spíš takový malinký vodopád. Je to pěkný. Ju, paní učitelka třídní. No, je to fajn. To znělo úplně jak bouřka. A to úplně auta přejíždějí přes most. Nevím, jestli to bude slyšet, co jsem říkala. Když tak to zopakuju, pak si to na to kouknu. Auta přejížděly přes most. Nebojte, nebyla to bouřka. Fakt omlouvám se jako za to drncání, ale do toho kopce to moc nejde rovně. Takže jako je to takový, no. Možná se ukážu v tom videu někdy, třeba jako teď, ale vtipný bude, až teda budeme dolů, ale bude nádherný, fakt nádherný výhled nahoře. Pokusím se, omlouvám se, že jsem tak udechala, ale to je fakt výška kráva. Tyhle, tamhle to je úplně úžasný. Tady mají takový menší táboráček. Fajn, to je fajn. Mě natáčí ten blbec, tyhle. Jej! Čau! Vy to pak můžeš poslat, já to dám do toho svého vlogu, protože já než to upravím, tak to bude zase rok, ty vole. Pošlu ti jenom kousek. Jo, já jsem něco chtěla načít, ale teď jsem to zapomněla. Takže až se na to vzpomenu, tak vám to řeknu. Překvapilo mě to, ale kdybyste viděli tu frontu turistů, tak hloubka je hezká. Byste viděli tu frontu turistů, normálně hloubka, ty holko. Frontu turistů, co byla u té lanovky normálně. No wow, to bylo úplně wow. Ne, hele. Tak teď. Chvilku nebudu možná že mluvit. Možná tam budou slyšet hlasy nějaký. A já se vám ozvu, až když tak bude něco zajímavého. A nebo půjdu takhle normálně. A nebudu to stopovat, nebudu to stříhat. Jakoby, aby to přeskakovalo. V autobuse jsem netočila, protože jsem byla krutě unavená. Kdyby jsem já točil jí, jak ona spí, takže pohoda. No, tak jako... Mám to i na mobilu. No, my jsme šli do posledního autobusu a tam jsem usla. A jak jsem spala u toho okna, tak jsem se bouchala, vlastně mě jako by mlátila o sklo ta hlava, tak jsem si tam dala ruku. Teď mám červený klouby. Možná to bude vidět. Nepůjde, no, nevadí. Wow. To je boží. Taky natáčí. Marek, ten v tom modrým, co jste viděli, jsem řekla, že ho vymažu. Ale ne, nevymažu, klid. Možná, on by mě stejně zabil, takže to je jedno. A necákej. Jo, točí. Nečekaně.
To je božský prostě. To je úplně wow. Pojď, já nechci, aby nás to bylo ještě dohnali. Ok. No, myslím, že to je tak nízko. A já fakt tu ruku nahoře takhle jakoby neudržím. Že tamhle máme zbytek třídy. A tamhle další zbytek. Ty jsou ještě za tím mostem. No, ty jsou za tím mostem, takže jako... Zkusím to nějak sestříhat, jakoby... Aby to nějak šlo. Čem? Tak, já nevím, jak se teďka jmenuje ta aplikace, jakoby... To, co jsi mi psal na message, to iMovie, nebo co to je. Stříhá se docela v tom dobře. Můžeš si ho strčit. Oh, Ty vole. no je vedro, vám povím. Tamhle Týnka. Hele, já se jdu napít. A pak se vám ozvu, jo? Čau. Tak jo, přestávka na pití byla. Hlavně mi nelez do závěru, mám to na přední kameru. Mapuješ pro maminku, jo, Báro? Co? Prosím? Mapuješ pro maminku, abys toho něco měla. Chci vidět, jak to poneseš ještě ty 3 hodiny. No, tak já to moc jakoby nepodnesu. Tak dlouhou cestu. Ale Že právě tady ještě na to není zajímavý. je. Teraz hezká Tady krásná příroda, je tady klid. Ta řeka. To jo, no, to bylo krásná. Smrčci jsou tak otravní, jak mají být. Jak otravní, tak krásná příroda. Já jsem vám ozval asi